Čau lidi, já vás vítám u druhého pokusu z Akinátora, protože první pokus jsem natočil 10minutový a neměl jsem zapojen mikrofon, tak je to trošku takhle zvláštní. To video, co jsem natočil, jsem si jakože prohlédl. První jsem si myslel, že jsem si zeslabil zvuky, ale pak jsem zjistil, že jsem ten mikrofon neměl vůbec zapojený, tak to natočím znovu. O co jde v Akinátoru? Je to webový genius. A o co jde? Vymyslete si nějakou slavnou postavu, dejme tomu Hermionu. Já dám první Gogomen TV a ten Akinátor to musí uhodnout tím, že vám bude dávat otázky, vy budete odpovídat. Takže já začnu Gogomen TV. Je holka? Není. Má více než 30 roků? Ne. Je známý díky YouTube? Ano. Ano. Je spojený s videohrama? Je z České republiky? Není. Je Švéd? Není. Žije v Anglii? Ne. Je to Američan? Ne. Je ze Slovenska? Ano. Short haired? Ano, má krátké vlasy. Ne. Nevím, jestli hrál v nějakém filmu. Má zvíře? Ano, má. Žije s tebou? Ne, nežije, Gogomen se mnou nežije, by tu byl se mnou a točil by už něco jiného. Klikl jsem na ne vůbec. Takže to byla rychlá odpověď na 13. pokus. Dal nám Gogomen TV, OK, děkuji ti Akinátore, uhodl jsi, takže dám ti ano. A dáme si další postavu, dáme si Michaela Jacksona, play, OK. Z Michaela Jacksona, je to žena, není. Má více jak 30 let, ano. Je to Američan, ano. Hraje ve to, asi ne, Dark Skinet. Je prostě tmavý, já nevím. Dá se říct, on vlastně Rom nebyl. Nebo on vlastně Rom byl, takže já myslím, že jo. Ne, Barack Obama to určitě nebude. Ano, je mrtvý. Ano, dělá moonwalk. Je to architekt? Není. Má plastikovaný nos? Ano. Tak, dám vyšel. Michael Jackson, takže to je neuvěřitelné, už to zase uhodl, ale myslím si, že kdybychom mu nedávali dobré odpovědi, tak by to opravdu neviděl. Dáme zase Play Agent. OK, co to video bude kratší. Dáme si Hermionu, co takhle na Hermionu. Má více než 30 let. Já nevím, jak bych to počítal, jestli má, jakože, že jak je malá, já dám ne, jako já počítám, že je malá. Je to žena, ano. Je to zpěvačka, ne, aspoň o tom nevím. Tak, to your character. Počkat, tak to si hned hodím do překládače, jinak budu používat u toho Google překládač, neboli translate.google.cz, abych udělal už nějakou tu reklamku, když to používám. Už si tady někdy mluvil s vaší... Ne, nemluvil jsem s ní, takový zas nejsem, že bych hned musel za ním. Že v Americe, no ty... Ne. Si ještě pamatuju, je známá díky YouTube, není, je reálná. Tak ne asi. Je to herec, ano, nebo herečka, spíš je to pornoherečka, no ne. Hraje v Harry Potterovi, je to část toho tria, kde je Harry Potter, Ron Weasley, že je to Ron Weasley a Hermiona, o kterou se snažíme, takže ano. Není spojená tady s tímhle, tak ukažte, koho nám vyšel. Jo, je to Hermiona. OK, takže si dám ještě nějakou postavu. Koho bychom si dali PewDiePie? Dáme PewDiePie. Ať máme těch youtuberů pár. Nebo jestli by tady byl Minecrafták. Zkusíme Minecraftáka, ne? Zkusíme Minecraftáka, ano, zkusíme. Je starší než 30 roku, no tak o tom se spekuluje už dlouho, jestli je starší než 30 roku, já si myslím, že jo. Je to žena, není.
Je to Evropan? Ano, tak když je v České republice, cože v Evropě, je to politika? Ne. Ano, je z České republiky. Je to zpěvák? Není. No tak Minecraft fakt zrovna sport, tak já nevím, jestli něco sportuje, jestli dělá nějaký sport závodně, to nevím. Je prostě ne. Ano, je známý díky YouTube. Je to hráč na kytaru? Není. No tak hlavně je zaměřený na ten Minecraft. Hraje na kytaru? Ne. Žije s rodiči? Myslím si, že nežije s rodiči, když točil nějaký ten vlog. Mirek Minecraft. Je to tak, je to tak, je to tak. Takže dáme yes. Koho bychom si zkusili, takže dáme si toho PewDiePie, když už tak. Počítám, že McCitron by tam nebyl. Zkusíme McCitrona. Zkusíme McCitrona, protože to taky, nebo Gamera. K tomu je víc jak 30, ne, tomu nebude víc jak 30. Is your character female? Ne, Gamera nebudu tě urážet. Je starší než 30 let? Určitě není. Je to zpěvák? Ne. Takže počkejte, to si skopíruji i hned, OK. Už jste, měla vaše post se stal slavně díky internetu, tak stal se slavně díky internetu. Dá se říct, že ano, protože když natáčí je z České republiky, tak určitě je. Má krátké vlasy. Tak kdybych to měl nějak poznat, jak se dívám na jeho skin, tak krátké vlasy určitě má, ale nejsem si jistý, takže dáme don't know. Nosí masku. Gamer, doufám, že ne. Točí Minecraft videa, ano. To já vůbec nevím, jestli má gamer rád zelenou barvu. Já jsem měl dát don't know. Je spojený s Minecraftem. Já nevím, jak to podává tady ten Akinator, jestli spojený s Minecraftem tím, že ho točí, anebo to. Já si myslím, že bych ho tam, jakože bych mohl dát, yes, je počkat, ale jakože nesmíš nám dávat taky těžké otázky, jo. Jinak Češi vedou nad Slovenskem, nebo už asi je konec. Počkejte. Má vaše postava vynalezl počítač? No, nevynalezl počítač, ne. Ne, nežije v našem baráku. Miluje alkohol. To je gamer z Minecraft boxu? On je myslím, že z Mind Movies gamer. Takže asi ne. Je oblečený v zeleném, myslím si, že ne. Je spojený s komedií, no tak jakože srandovní videa docela má, ale já si myslím, že nevím, takže je to hráč Minecraftu, ano je. Není spojený s Akinatorem, určitě není. Kdo vyjde? Gamer! Fakt, že jo? Jako obrazek tu nemá, ale gamer, jakože si to tak vezmete. Nechápu. Co takhle dát, já nevím. Koho si smyslíme, nějakého českého lespera? Zkusíme Hauze. Pedra, to jsem zapomněl, to mám taky rád. Pedro. Je starší než 30 roku, určitě by měl být víc než 30, je to žena, není. Je Čech, ano, je to Čech. Je z politiky, není. Nevím. Má děcka, ano, má. Je to zpěvák, není. Je to člen tvoje rodiny? Ne. Je to herec? Není. Je spojený se sportem, tak ono, já vím, že hraje florbal. A takové, že točí na Pedro's Fan videa, jak sportuje, takže já bych mohl dát, že ano. Je to football, soccer player, tak já nevím, jestli hraje fotbal, myslím si, že ne. Jo, mi napukl nějak kokos. Dobré. Hraje hokej? Myslím si, že ne. Tak vyhrál olympijské hry, myslím si, že ne. Je z České republiky, ano. Je známý díky YouTube. Uglí? Tak co znamená uglí?
Ugly bude asi zlý nebo tak něco, já si nejsem vůbec jistý. Je vaše postava šklivá, tak Pedro šklivý, já nevím. Bije se pomocí kopání, tak já nevím. Točí nebo hraje, jo, ano, to je pravda. Dobrá je Pedro, takže já nevím, co je to za Akinátora, ale už se s váma rozloučím, toto video má 10 minut, takže se s váma loučím, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete další prostě video z Akinátora, určitě mi napište do komentářů, klidně mi napište i názvy osob, které mám prostě do dalšího dílu říkat a jestli je Akinátor úhodné. Takže se s váma loučím, takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud chcete, můžete dát sdílení tohoto videa, ale určitě byste to měli udělat, aby se o mě dozvědělo více a více lidí, abych pak mohl natáčet hodně videí. A to bude asi vše, takže děkuji za slednutí a přeji hezký zbytek dne. Čau.